Dobrý den, přátelé. Jmenuji se Honza a za realitní tým Jana Kratochvíla bych vám rád představil novinku v naší nabídce. Jedná se o velmi pěkný byt na Praze 6 Řepy. A jaké jsou největší přednosti této nabídky? Tak za prvé, byt je po kompletní rekonstrukci a díky chytrému dispozičnímu řešení nabízí pohodlné bydlení pro jednotlivce, pár anebo dvojici s malým dítětem. Zároveň je byt umístěn ve velmi atraktivní lokalitě Prahy 6, konkrétně v Řepích. Řepy jsou dynamická městská část s plnou občanskou vybaveností, se spoustou sportovišť, škol a navíc, a to je velmi příjemný benefit, s výbornou dostupností do centra Prahy, ale zároveň i na všechny výpadovky ven z metropole. A více se nám do videa už nevejde, ale přihlašte se na prohlídku, rád se s vámi potkám osobně a vše vám ukážu. Mějte se prima,